V Přerově se uskutečnil seminář pro studenty vysokých škol, jejichž oborem je doprava. Cílem této akce bylo zapojit studenty do řešení úkolů, které se týkaly optimalizace dopravní situace ve městě. Řešili 6 zajímavých úkolů, od toho, jak optimalizovat křižovatku Kozlovská-Bajerova přes vedení linek MHD, tak také zahrnuli třeba úkol, jak na ulici Čechova rozšířit chodníky, které jsou dnes ostudně úzké. Výsledky, kterých se studenti během semináře dobrali, neskončí v šuplíku a naopak budou mít reálné využití. Já věřím, že většinu z těch návrhů předáme našim dopravním inženýrům, aby je zapracovali do projektu, jež město připravuje. Týká se to třeba projektu parkoviště u Českobratrského kostela, anebo i tak křižovatka Kozlovská-Bajerova. A doufám, že jednoho dne třeba přijde i na přetrasování linek MHD.